Wow, čau, zdravím, zdravím, dobrý dopo. Tohle video budou trapasy na veřejnosti, druhý díl, ale předtím, než začne video, tak bych vás chtěl poprosit, abyste šli dolů pod video a klikli na odkaz na moje Hero Hero, který momentálně nově spuštěný, a šli se tam přidat, protože tam budou videa s předstihem, bude tam přímá komunikace se mnou, budou tam různé novinky ohledně mě a nového mého života, ale prostě během mého života, co bude teďka, co se bude dít, co mám v plánu a různý prostě novinky úplně. A hlavně tam budou taky tipy a triky, jak na sociální sítě, které jsou moje za tu dobu, kterou jsem nazbíral. Takže máte se určitě na co těšit, neváhej a přidávej se. A my jdeme na videjko. To byla tíha, ty vole. Když jsme jeli na dovolenou s partou kamarádů, cca tak před 10 lety, spletla jsem si kamaráda s úplně cizím chlapem, co měl v ruce párek v rohlíku, a zařvala jsem na něj přes celou benzínku: už zase žereš. Můžu si to představit, tohleto. Já úplně si to můžu živě představit, jak na té benzínce prostě chudá chlap, ten kamionák, ne, prostě většinou tam jsou na benzínkách kamionáci a dávají si tady ty chálkose. A jde prostě papá tam ten rohlík párku, teda párek v rohlíku, ne rohlík párku, párek v rohlíku, a dává si to tam a ta ženská tam přiběhne: Karle, už zase žereš. Ty, já mám dost lidí, ty, fakt některý lidi, to jsou vždycky perly, perla za perlou. Děti přinesli na návštěvě ukázat můj vibrátor, zkuste to někdo trumfnout. Kamo, to nechceš úplně. To jako úplně nechceš, aby... Mami, mami, a co to je, co to je? Ty, kámo, já bych se v tu dobu hambou propadl. Normálně ti říkám, že já nevím, co bych dělal. Já bych normálně odešel a ahoj. Těšilo mě a já se jdu radši někam schovat do díry. Ty, stále jsem s 5letou ségrou ve frontě na šunku v obchodě a pán před námi kupoval salám junior a God High. A sestra řekla na celý obchod, že to žere přece náš pes, a proč si to ten pán kupuje. Chudá chlap, víš co, umí si to fakt představit, takovouhle situaci, že nastane. Já, jelikož jsem takovej, že se všemu zasměju a nevadí mi si dělat prdel ze sebe a z ostatních, tak prostě já bych se normálně začal tak smát, že to není možný ani. Nevím, já nikdy jsem takovouhle situaci nezažil. Schválně mi napište dolů do komentářů, co vy jste zažili za největší trapas na veřejnosti, ale já si nedokážu představit, že bych něco takového zažil. Já bych prostě vybouch smích, když mi jsem zambál po zemi, jako. Kdyby se mi stalo tohleto. Na lavici čeká můj 8letý synek. Já na něj tak laskavě a edukativně: pojď se mnou, chlapečku, ukážu ti štěňátka. A on naprosto vádně na celé kolo: nechte mě, já vás vůbec neznám a nikam s váma nepůjdu. Všichni kolem mě štronzo a krok směrem ke mně. Takže nervózní smích a omluvné mrkání, chlapec se naštěstí připojil a chytnul mě za ruku a všichni pohov. 10 bodů za trolling trapné matky. Chápe, že už 8 let a týpek prostě, chlapec, mou klučina, vytrolí svoji mámu takhle. Schválně, fakt mi dejte vědět prostě, co se tady, fakt mě to zajímá, co vám se takovýhle něco podobného stalo, teda jestli se někomu něco takového podobného stalo, protože mě třeba tady z těch trapných historek, když jsem byl malej, co se nejvíc pamatuju, tak stalo to, že jsme chodili, nebo šli jsme k Číňanovi, nebo Větnamcovi, kde prodávali prostě různé věci, protože když jsem byl malý, tak nebyli jsme prostě rodina, která má na rozhazování
takže tak. Ale chodili jsme prostě k Vietnamcovi nakupovat a různé věci a takhle. No a já jsem chtěl jednu hračku, která se mi tam líbila, takže jsem se šel na ní podívat a mamka šla mezi tím nakoupit nebo na něco se podívat někde. No a já jak jsem šel a vzal jsem si tu hračku, že ji chci od mamky koupit, že bych si ji chtěl prostě, tak jsem takhle ji nes, šel jsem a najednou přede mnou jsem myslel, že to je moje mamka, takhle jsem zatahal za sukni a říkám, mami, koupíš mi to, a najednou jsem se takhle na ní podíval s tou hračkou a ta paní se takhle koukla na mě, otočila a říká, já nejsem tvoje maminka. A najednou přiběhla moje mamka, Pepi, prosím tebe, a chytla mě za ruku, pardon, na tu paní, ne. Já jenom s tou hračkou takhle zmatenej, kde to vůbec jsem, jako. Ale fakt normálně, fakt se tohle to stalo, tebe, a doteď na to vzpomínám. Prostě nevím, jestli ta paní na tyhle videa koukala, asi ne, ale zdravím paní a bylo to mega funny, jako tohle. Doteď si to fakt jako tady tu věc vzpomínám, co se mi stala. Asi před 10 lety jsem šla na první rande s takovým docela šikovným klukem. Nevím, jak paní nebo slečna ví, že to byl šikovný kluk. Nevím, ale asi to věděla už jako když od poznání nebo od pohledu. Pozval mě na večeři do takové docela noble restaurace a tak jsem se s tím noblesním prostředím snažila mentálně ztotožnit. Tak jsem se bavili o svých zálibách. On mi říká, no já jsem si teď v létě koupil harpunu a mě nenapadlo nic lepšího. Odpověď než, ty jo, ty hraješ na harpunu, jo. Ten pocit, když si spleteš harpunu s harfou. To ne. Kámo, že si spleteš harpunu s harfou. Jinak, kdo tady neví, tak harpuna to je taková jako věc, kde máš takový jako hrot, vypadá to jako šíp a je na to provázek a ty když to střelíš, tak to úplně vylítne. Většinou se to používá jako na námořnický věci a takhle. A harfa je hudební nástroj, okay? Kdyby náhodou někdo tady nevěděl. Ale ty ve, že si spleteš tady, to tady s tím jako dobrý. Začíná to obě dvě nahoře, já se taky někdy spletu, ale harfu a harpunu to si jako málo kdo splete. Jako. Moje kolegyně mi chtěla popřát k svátku. Moje jméno má mužskou variantu, jenže se přehlídla a odeslala sousedovi pr mezerako, nevím, je tady mezera, nevím, to jméno. Přeju ti z celého srdíčka to jméno, pak ještě něco ve smyslu pusinku ti posílá a to jméno. Soused měl celou noc co vysvětlovat, manželka to našla dřív. Když mi to vyprávěla, řekla, že mě už nic radši posílat nebude. Chudák manžel, tyhle. Ale vidíte to ženský, jak je jednoduchý zavařit chlapovi? Vidíte to? To každá ženská je hned podezíravá, prostě, že jí podvádí a všechno. Jako, tak se nevzdávejte teda, takhle. Prostě, jako nemůžeš za to. A ta ženská je hned podezíravá a prostě bum a hned to máš, jako. Ani to nevrzne. Jako malá jsem byla na prázdniny u tety. No a sestřenice, starší, už měla kluka a samozřejmě spolu v posteli. No a já každý den, když jsem usínala, teda když jsem uklízela, tak tady jsem sbírala i kapesničky a říkám, hele, to máte rýmu? Tady bylo hrozně namrskáno. Jelikož jsme spali v jedné místnosti, tak v noci jsem se probudila, když byli v tom nejlepším. A pak jen slyším, jak se sestřenice utírá a říká, tady bude zase zítra nasmrkáno. A oba tlumený vítlem a mě v tom rozpoložení nenapadlo nic chytřejšího než říct. To jsem zvědá, kdo to po vás bude uklízet. A ve 3 ráno totální výbuch smíchu. Už jsem na to v životě nesáhla. Tady to tu zítra zase bude nasmrkáno. Kamaráde, to nechceš najít tohleto. To nechceš. Tady to zítra bude nasmrkáno tady. Ježiši.
To a nechceš to ani slyšet, jako. Prostě nechceš tohle. No, my měli na intru jednu holčinu a ta, co si pamatuji, tak vtipy jí docházely po dlouhé době a vše brala z doslova. Jinak fajn holka. Ale byly takové dvě situace. Přišla nová holka a my se ptáme, jak vypadá, a její odpověď. No něco jako ty, akorát je vysoká a hubená. To se holkám neříká tohle. A druhé bylo, když se jedna holka šla fotit a aby to náležitě vysvětlila, tak jí řekla, že tak, jak se fotí modelky u fotografa. A ona počkej, a nám mají být modelky vysoké a krásné a hubené. Přitom to vůbec nemyslela zle. A zákeřná kamarádka. Tohle byla hodně zákeřná kamarádka. To se holkám neříká, to je jako jo, dobrý, ze srandy, ale některý fakt, některý lidi prostě nechápou srandu a fakt si to berou doslova, takže pak máš co vysvětlovat a už to není, že jo, vtipný, prostě protože to musíš vysvětlovat a když to vysvětlíš, tak ta holka to potom pochopí a už to je prostě spíš trapný, než vtipný, jo, ale ty co to pochopí hnedka. Dobrý joke. Teď mě zrovna napadl jeden z mládí, zhruba období na učňáku. Chodívala jsem jednu dobu na ostro a bylo tehda horké léto. Předcházela jsem v lehké sukínce ke kolenům, most plný turistů. Najednou, větříček zafoukal, sukínka nadzlítla a dodnes slyším cvak foťáků a tleskání. Bude to 20 let. Škoda, a já jsem tam chyběl, ty vole, a já jsem tam chyběl. Ale ne, tohle je fakt jako high level, prostě jdeš. Ale jako dobrý, holčina prostě asi má ráda jako vítr prostě, tam dole jako. Ale ty vole, radši choď s kalhotkama aspoň nebo s něčím. Protože tohle asi nechceš zažít znova. Tohle nechce zažít žádná ženská, si myslím, ani holčina, ani nikdo. Že prostě jdeš po mostě a najednou a vítr ti nadznese sukínku a ty tam najednou začnou ty turisti japonský, ještě ne, cvak, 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 cvak a započít si tě jak nějakou památku. Za dávných časů mé puberty jsme se s kamarádkou seznámili s fajn krásným klukem. Byli jsme tenkrát pomáhat po povodních, ohřívali jsme jídlo a tak. On tam byl s celou rodinou, rodiče, babička, brácha, protože měli zatopený barák. Skoro celou noc jsme si povídali, no a vypadalo to nadějně. Evidentně jsem se mu líbila. Vzali jsme si na sebe kontakt, jak voda opadla, šli jsme ho navštívit. Samozřejmě kámoška by se pak jako vrátila. Přišli jsme, zazvonili, on otevřel. A já, jak špatně vidím, jsem ho nepoznala a říkám, máš doma bráchu? A on se zarazil. A pak, že ho zavolá. No najednou, auf, celá rodinka, zejména babička a kámoška mi říká, ty tele, vždyť to byl on. No pak jsme babičce vysvětlili, že opravdu nejdeme za Mirečkem, ale za Zdenečkem. Jako sice jsme to nějak zakecali, ale bo to naposled, co jsme se viděli, neměl evidentně smysl pro humor. No co? Že jo. Jak si můžeš splíst kluka s jeho bráchou, dobrý, možná vypadá jak Dan Bayer s tím druhým, já nevím, jak se jmenuje ten druhý jeho brácha, ale dobrý, to bych si splet, já ani nevím jak to, ale furt trošku jsou odlišný, ale ty, jestli vypadal každý jinak a ty prostě tam přijdeš bez brejlí a ještě po ránu ty takhle tak ty tohle to takhle si splíc. Já se ti ani nevdivím, že ten kluk pak už neměl zájem, jako jo, dobrý smysl pro humor asi jako by mohl mít, to asi jako jo, mohl by se tomu zasmát a dát ti ještě šanci, ale plno kluků si myslím, že by se na to vyprdlo. Bude to docela bojí, když si spleteš, chápeš, bráchu s bráchou, prostě brácha má mezi sebou ty vztahy, brácha s bráchou, víš co, a to fakt pak je úplně, to pak ten brácha už jako má furt na talíři od toho druhého bráchy tohleto. Tak jo, díky moc, že jste dokoukala jsem, doufám, že videjko se ti líbilo,
popřípadě jestli máš nějaký takovýhle trapas, co se ti stal na veřejnosti, tak mi můžeš dolů do komentářů napsat, anebo popřípadě mi ho můžeš napsat na můj Instagram, kde se jmenuji Josef Potřítko Zlatník, pokud to chceš napsat anonymně, nebo abych to viděl jenom já. Já to nikomu samozřejmě říkat nebudu, ani se tím nebudu nějak vychloubat, že hele, tamhle tomu Frantovi se stalo tohle a tohle. Jak vidíte, je to všechno anonymně. Neřekl jsem ani jedno jméno nikoho a tak to doufám, že i bude nadále, pokud teda nebudete tam chtít zmínit, ale já to většinou chci dělat anonymně, aby prostě maximálně říct třeba jméno Franta, Karel a takhle, ne příjmení. A asi takhle by to mělo být, si myslím. Ale pokud se chcete pochlubit, nevadí vám, že tam bude vaše jméno YouTubeový nebo svoje celý, tak můžete dolů do komentářů to napsat, budu to zase číst jako vždycky. No a já se s váma loučím u dalšího videa. Ahoj!